Ahoj, jmenuji se Martin Kejha a tohle je kvalifikace do Neratovic na Besty. Osa 20, kotouč 10, druhý 10. Michale? Ještě trošku na hlas. Už nepočítá. Na hlas trochu, no. Už nepočítá. Tak. Pojď. A pořádně dolů, propnutí ruce nahoře. 1, 2, dejchej to. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A neuruj to, jo? Klidu. A dejchej pořádně to. 1, 2, 3, 4, 5. Hezky, pojď. 6, super. A teď si klidný tempo, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A hezky, dejchej. Chci tě u toho slyšet, jak dejcháš. 2 kola hotovo. Minuta 20 za tebou, máš skvělý čas. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Pojď vyklepat ruce a na zem. Dejchej víc než mý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. Máš 3 kola a 2 minuty. Super výsledek. Pojď, dej dole i nahoře, pojď. 1. Pořádně tu hlavu prostě. 2, super. 3. Pojď, 3, 2, 1. Pojď, zvedej. Pojď si. 4, 5. Pořádně ty ruce prknou. 6, super. Máš minutu a půl do konce. Pojď, pomalu, pomalu, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, pojď, 6, super. 4 kola, jsi lepší než já. Sereš mě. Pojď, 3, 2, 1 a pojď. Ruce pořádně prvnou, super, 1, 2, 3. Vyklepat ruce, 5, 4, 3, 2, 1, pojď. 4, nebyl. Pojď, musí to být souvislý. 5, pojď ještě jeden, vydržíš. 6, hezky. 1. A pojď, máš posledních 5 vteřin. 2. Pojď, pojď, pojď. 3, ještě jeden, pojď, honem, přeskoči. 4, super. 4.
teda přiznám, že tím jedním thrusterem jsem si nebyl jistý. Tím, že si jakoby tady jako zastavil, tak nevím, jestli by se počítal, takže... Podle mě ne, tam na celém že, no. Proklepej ruce a možná je fakt tam zadní. Rovnou to naklínuj na záda. Pak si to odpočineš. A nezapomeň se otáčet v těch angličácích, teda ve vzduchu. Tak a pojď. Rovnou na záda. Rovný záda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6. A pojď v klidu, nespěchej. Jeden, 2, 3, 4, 5, dejte u toho. 6. Není to prdele. A jeď pomalejc, ale nezasaď. 1. 2. 3. 4. Pojď ještě 2. 5. 6. Tak a máš 2 minuty a kousek do konce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pojď. 5, 4, 3, 2, 1. Pojď na zem, pojď. 1. 2. 3. 4. Pojď, pojď, pojď. 5. Pojď poslední. 6. 3 celý kola máš minutu do konce, jo? Tak pojď zvedej. Dejchy pořádně. 1. 2. Bacha na ten dřep. 3. 4. 5. Pojď poslední. 6. A pojď dolů, máš 30 sekund, jo? Teďko všechno už all out, jo? 1. Skoč po ten přestup. Pojď, 20 vteřin do konce. 2. Dejchej. 3. 4. Pojď, vydrž, pojď. 5. A šup, dělej na 6. Pojď.